Sportovní setkání dětí a pedagogů ze základní školy a praktické školy Čtverka na atletické dráze má v Uherském Brodě už několikaletou tradici. Každoročně se na ní těší nejen závodníci, žákyně a žáci, ale také podporovatelé z jejich rodin a okruhu přátel. My jsme si letos k tomu přizvali i naše bývalé žáky, nyní klienty chráněné terapeutické dílny svaté Justýny. A v rámci tohoto sportovního dne my to pokládáme za takové zahájení spolupráce školy a sociální oblasti a sociálních zařízení v rámci města Uherský Brod a propojení vlastně vztahů a dětí, žáků naší školy, našich bývalých žáků, pracovníků sociálních služeb, pracovníků školství. Děti soutěžily ve sprintech na 50 nebo 60 metrů, ve skoku do dálky a v hodu míčkem. Na závěr celého dopoledne si poměřili síly v běhu kolem stadionu. Nám přišli pomoc studenti střední průmyslové školy, obchodní akademie, kteří studují vyloženě obory tohoto typu a pro ně je to dobrá příležitost k tomu poznat vlastně tu práci zblízka, seznámit se s těmi našimi žáky, takže je to propojení takových tří subjektů, základní školy, praktické školy Čtverka, střední školy průmyslové obchodní akademie Uherský Brod a zároveň chráněné terapeutické dílny svaté Justýny, která vlastně pracuje s našimi bývalými žáky. Všichni závodníci dostali odměny za své výkony a především za přípravu na vycházkách a ve škole. Také tentokrát platilo na lapači kuberténovské olympijské heslo: není důležité zvítězit, ale zúčastnit se.